Dobře, dobře, Hanka. Hanka, nesmí. Dobře. Tu si dej do pusy. Tak pak ještě jedno kolo, ne? Než Daniela. Daniel, ne, to možná bude na jeden dej. Taky na jeden dej si odkytat. Radila, Já nic, já musím tak, jak jsem to směl. Hanko, nechci dělat na sebe. Romi, dělej. Hoď, Romi. To by bylo málo. Hoď, Romi, pojď. Nevadí. Vadí. Dobře, přímo do koše. To vadí. Jako jestli Jak prohraje. koukáš, tak je to ne? Ne, to ještě to. Pohřím mě na refni. Dělej to, bylo zvyku dělat.